Chtěl bych vám ukázat poslední moji vůli, my tady umíráme ve škole. Hoříme, je nás tady dalších 6, dokonce tam mají pan učitel, vidíte, na technické kreslení a my tady hoříme. Pomoc nám, prosím, vidíte, dole už jsou hasiči, už se na nás chystají, tady všichni se na nás koukají a my tady hoříme! Chápete to? Pomoc. Vidíte, čmoudí se. Je to tady všechno. Dveře jsou zablokované od ohně, je to hrůza. Pomocte nám! Pomoc. Nechci umřít. Hasiči už přijeli, snad se nám něco nestane. Prosím, my nechceme umřít. Pomoc. My nechceme umřít. Za chvilku se vám ozvu, jak jsme dopadli. Přijeli k nám hasiči. S plynovými maskama, je to úplně jak ve hře Stalker. Je to hrozně voní třeba. Jsme zachráněni. Už jedeme na plošině. I dáme to z prdel na YouTube. Vidíte, už jedeme. Všichni na nás čekají. Stačí Mejdán. Bude to hrozné oběd. Koukej. To je krásný tady. Jsme zachráněni z hořící naší školy. A tak jsme uměli rádi, ona nám teďka schořela. Snad ji postaví znova. Doufám, že dlouho. Doufám, že už je plný. Tímhle jsme odbyli naši hodinu zeměpisu. Není to dobré? Okay.